Co je? Děje se něco? Víš, že Vojtovi zastavili to trestní stíhání. Fakt? Jo. Sice to bylo napadení, ale vzhledem k okolnostem se to soudce rozhodl odložit. Tak to je ta nejlepší zpráva. Tak na to se napijem. Děkuju. Takže všechno zlý je už za náma. No, snad jo. Občas se mi o tom ještě zdá. Fakt dost hrozný sny. Já vždycky, když jdu sem k vám domů, tak vidím ty dveře, je mi úplně zle. To je pochopitelný. To ještě nějakou dobu ale potrvá. Ale ten byt se prodává. Fakt. Už tady byl realiťák. Nemusíš se bát. Určitě tady bude bydlet nějaký mladý skvělý soused. A na to se taky napijem. Na zdraví. Celý pořad exkluzivně na Vojo.